Vtipný ty. On si postaví barák tak daleko, aby nemusel čmuchat ke koním a ty koně jdou za ním. Ty, ten pekař toho koně musí nenávidět. Hejo, já jsem Šadrona, vítejte zpět. Stavíme se Šadronem u Vanilla Minecraft scény, kde si díváme na stavbu pekárny. A nebo stodoly s farmou za sebou. A nebo mlýna s farmou před sebou. Oh yeah. A nebo v tady té epizodě se podíváme na poslední budu, kterou bych sem prozatím chtěl postavit, než se přesuneme kam jinam. A to by byla kovárna, která by stála někde v tady té oblasti. Yep. A jinak od posledně se tady změnilo pár věcí, já jsem sem dotáhl cestu a rovnou jsem ještě dodělal tady tu cestu, kterou jsem měl vyměřenou od posledně. Takže teďkon teda a tady máme cesty, které spojují každou budu, která tady je zatím postavena a případně další cesty, které můžou vést ještě někam dál do budoucna, kdybych to náhodou chtěl propojovat s něčím dalším a nebo rozšiřovat tady to území, tady tu vesnici. A ještě pořád tamhle mám portál a ten ještě pořád není napropojený, takže vlastně to bude dost zajímavý, jestli se k němu vůbec dostaneme, ale myslím, že jo, myslím, že to nebude zase velký problém to tam napojit cestu. Ale teďkon bych se chtěl teda podívat na tady skácení tady ty frajeřiny, protože někde v tady těch místech bych si představoval, že by mohla být jedna z posledních budov, kterou bych tady prozatím chtěl postavit. A to je kovárna. Základy kovárny teďkon mám hotový. Tak nějak předpřipravený, navrhnutý, tam, kde budu chtít mít to, co tam budu chtít mít. Jsou to tři části. A jedna z nich, tady ta napravo, tak to je takovací část, kde budeme mít pece, kde budeme mít kovadliny. A potom nějaký žlab s vodou, kde se budou chladit ty už ukované výrobky. Tak ty tam, tady všechno se bude provádět. A potom teda to zastřešíme, na to mám tady ty sloupy. A střecha bude snad úplně normální z dřeva, a akorát protáhneme ty komíny tak, aby teda to nějak nepálilo a bude to vyřešený. Myslím, že to bude zaizolovaný dost, tady ty pece, že to bude v pořádku. Potom střední část, to je skladiště, kde budeme ukládat jednak nástroje, s kterými kováme, různý druhy velikosti kladiv a nějaký kleště a náhradní měchy, když tak. A potom se tam bude moc uskladňovat ty výrobky, co tady z toho uděláme. Třeba někdo se objedná 100 mečů a dá nám na to týden, my to tady teda skladujeme ten týden a každý den něco uděláme. Potom si proto přijede, odveze si to a nazdár. A potom třetí část, tak to je hlavní barák, kde kovář bydlí, popřípadě jeho rodina bydlí a kde teda a tam bude pravděpodobně kuchyň a ložnice, něco takového. Takže to je teda základní rozvržení tady té kovárny. Ten pocit, když jste to slyšeli před sebou už někoho říkat a stejně to chcete říct. V té hře potřebujeme enderzajtový schody, sakra. Koukni, jak to vypadá, koukni, jak to vypadá. Nelze. Enderzajtový schody, Tinderbone. Půjď se do toho. Oh my god. Golden apple. Hoď to na zem. Dej mi. What? Ne? Jak to? Achievements. Kde to je? Overpowered. Jo, eat, ok, dobrý. Ale mám ho. Yeah. První část výstavby je teďka dostavená. Kovárna. Dej mi pohled zleva. Dej mi pohled z vrchu. Oh yeah. Pohled do lávy. Oh yeah. Jop, to je moje kovárna. Máme tady dvě kovadliny. Jedna velká, jedna malá. Aha, nikdo neví, která je která, ale tady je ta velká. A tady to rozklepáváme všechny ty ingoty a větší části, co potřebujeme ukovat. Na tady tom děláme takový ty okrasné věci, jo, dejme tomu takový ty detaily a finální dokončovací práce. K tomu funguje tady to malá pec, velká pec, to myslím, že je celkem jasně poznat. A potom teda žlab, do kterého to namočíme, aby to vychladlo. Teďko už se jenom pustit do tady toho, to bude střecha, která bude pomalu ale jistě se zvedat tady tím směrem, takže skončí někde, dejme tomu na tady tý úrovně, bych to tak viděl, že se to nějak moc extra nezvedne, předpokládám, že jenom takový jeden blok a bude to úplně perfektní a potom teda z toho máme a ty komíny, které jakhle vycházejí, já potom na to nahodím pavučiny, myslím, že jsem je švihnul někam do čestky, takže to potom tam taky přidám a bude to perfektní a budeme mít teda dokonalou tady iluzi. A jinak tady jsem teda nahodil měchy,
Tady ten nevypadá tak dobře, ale kdyby ho udělal jako ten druhý, který vypadá takhle, tady, tohle vypadá mnohem líp, oje. Tady to chytnu, zatlačím to dolů, ono se to zmáčkne a pustí to tam vzduch. Jap, jap. Ale to nemůžu udělat tady, protože to zase nevypadá tak dobře, protože tady to je menší pec. A kdybych to udělal jenom bez té frajeřiny, tak je velká pravděpodobnost, že to začne hořet. Protože tady na tom bloku by se to mohlo znítit, takže to radši necháme takhle. Jo, jinak se mi tady to znítilo, ale teď jak tam mám ty půl bloky, tak na půl bloku to nedokáže zažehnout a v okamžiku, kdy máte zajištěný ten perimetr 3x3 kolem té lávy, tak to nedokáže najít místa vzduchu. A tady to je proto moc vysoko, nebo respektive tady to je proto moc vysoko, tady na tom bloku by se to dokázalo znítit, ale je tam půl blok. Takže tam není jakoby materiál, na kterém se to dokáže znítit a zároveň tam není vzduch, takže tam nedokáže se to znítit vůbec. A tím je teda tady to zajištěný proti požáru. Jej. O bože, jak tohle chytlo? Jak to chytlo? Odkuď? Odkuď? Napřímo jaké nad tím? Ok. A s tady tím máme celou kovací část tady té kovárny hotovou. Střecha je nahozená a je to trochu problematický s tou střechou, protože... Ale no tak. Ne. Oh, ne. Oh, sakra. Přestaň hořet. Oh god. Ne. Ok. Tady to je odpověď na moji otázku, jestli to dokáže chytnout přes tam ty tři. Všechno? Přestaň hořet, já tě vidím. Ok? Jako máme pěknou díru ve střeše, myslím, že jako takhle na léto se docela hodí, takový vzdušný je to, krásný, sakra. Tak jo, už mě ta střecha chytla tak 4x, takže jsem se nakonec rozhodl tam vrátit to dřevo, který tam bylo. A nahodit tohle, Gimrul Dufartic Foss. Yep. Aby mě to tady nehořelo v každém okamžiku, kdy budu chtít tady něco, aby vypadalo dobře a měl bych tam zároveň lávu. Jo, to nějak moc extra nejde dohromady. Každopádně se asi lehce vyspíme a nahodil jsem tam teď už další část tady té stavby, což je sklad. Hej, zelený obojek, žlutý obojek, co to zkoušíte? A, modrý obojek? Ty jsi taky můj? Bílej obojek? Co ty máš? Růžový? Oh my god. Ty psi něco kujou, tyjo. Ne, vážně, ty psi mají něco zlobě. Černý? Šedivý? Světle šedý? Tamhle hnědý? Co jsi ty zač? Oranžový? Magenta? Ty psi něco kujou. Každopádně, kde jsem to byl? Jo, mám teď už sklad, který teda je úplně modernizovaný. Máme pršu plate, tyjo. Největší modernizace v tajtom světě, pokud nepočítám stroj na kaši. Tady máme nějaký teda přehrádky, lomeno nějaký závěsný věce, na co můžeme teda nahodit nějaký kladiva, pověsit to tam. Nějaký bedny s dalšíma věcma, co bude potřebovat náhradní kovadlina, další místo, kam můžu cokoliv opřít. A vedle teda už jsem rozjel základy pro hlavní budovu, vchod, kde teda člověk jde dovnitř, jo, tak vchod funguje, výborný, ok. Tak jinak tady teď mám nahozenou jenom základní podlahu a rozmístěný základní sloupy a už to akorát vyženeme do vzduchu. Co se týče střechy, tak ta je nahozená tady tím způsobem. A je to pro ten sklad jenom pokračování toho, co tady začalo pro tato kovací stanoviště. A dokonce už se začal kouřit z jedné peci, ještě zatopíme po druhou a bude to úplně fajn. Myslím, že to je práce celkem v pohodě. Jo no. Akorát tady ten okamžik už jenom musím dávat bacha na to, aby každý kouř šel jedním směrem ze všech komínů, protože jinak by to vypadalo dost divně, kdyby foukal vítr s různýma směrma na různých místech a jenom pár set metrů od sebe. To by bylo dost divný. Ok, takže to je co by teďkon tady té části kovárny, už jenom akorát budu potřebovat sem nahonit teda buď to jednopatrový nějaký barák nebo dvoupatrový barák, prostě místo, kde by žil kovář samotný.
Wow. Ale strany jsem ještě neviděl, ty. To je nějaký nový algoritmus v generátoru stromů? Ty kráso. Já vím, že tam mám hromadu sazenice, že by to teoreticky mohly být dva stromy v jednom, ale tady ten strom, ten byl normální a tady, kromě tady toho, tak tam nic jiného vyrostlý není, že ne? Nope. To je jeden strom. Tady ty tři vrcholy. Luxus, ty. Je právě mnohem líp než ty normální stromy, které mají obrovskou korunu a všechny větve v sobě. Ale dost dobrý. To je tak dobrý, že tady dokonce ten strom nechám. Jo, myslím, že se sem docela hodí. A jinak jsem tady nahodil cestu, teď propojil to s ostatníma cestama, připojil to k tady tý, která tady vede teda z kovací části do té obytný. A tady už se teda začíná zabydlovat kovář samotný. Jep, spodní část pod schodama a vrchní část, kde by mohl spát. Jakmile dostaneme nějakou dobrou zásilku ovčí vlny, tak mu uděláme postel. A vypadá to, že v dalším patchi se budou chystat postele, které budou mít různou barvu a třeba se tam hodí nějakou barvu sazí nebo něco takového. A to je ready, tady zábradlí teda a už na to jenom stačí nahodit střechu. Jak já to vidím se střechou, tak je, že tady bude půlkruh, který bude tady a tady bude půlkruh, který bude tady a tady to se protáhne dozadu a nikdo si to nedokáže představit. Já si taky myslím, OK, já hned to postavím. Tak, chasně tím poslední úpravy stavby jsou dokončený, střecha je hotová, z obou komínů se kouří. Jep, i z vrchní patra je teďkon dodělaný, tady nějaký podpěry nahoře nahozený, tady nějaký další detailní podpěry v té části nahozený, pohled dolů a můžeme tam rovnou skočit. Otevři dveře, zabij toho pavouka, umři, umři, co zkoušíš, umři, tak. Tvý stringy budou použity na matrace. Žádný strach. Jo, takhle to vypadá zvenčí. A tady ten půlkruh vypadá teda trochu malé, ale z boku je to větší. Jo, takže to vypadá celkem fajn z té strany. Opravdu jsem to zezadu ještě neviděl. Jo, taky bych řekl, že to je OK. Nějaký kitky na okapě, proč ne? Může být. A potom samozřejmě hlavní část kovárna a zepředu. To vypadá tady tím způsobem. Ty kráso. Tohle jsou ty okamžiky, kdy si říkám, že jsem tak dobrý, až se sám sebe bojím. Jap. Takže to by bylo teda za, co by za kovárnu. Občas bych jako uvítal třeba něco jako jiného, kdyby se to vygenerovalo ve světě normálně místo ty kovárny, co tam mají ve vesnicích. To by bylo dost zajímavý. Nedokážu si to představit. Každopádně, tohle by teda byla poslední budova za tadyto město. Ještě je dost možný, že se tady třeba vylupne nějaká ta studna a my jsme tady dodělali takový ty poslední okrajový detaily, než se přestěhujeme někam jinam. Takže to ještě je dost možný, že se tady objeví. Každopádně za tadyto epizodu by to bylo všechno. To je kovárna teda v mém stylu nahozená do tady té vesnice, takže to taky bude všechno za tadyto epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak nazdár.